Ahojte suchozemci, tady Jenny. A máme tady Temu. Tak jo, nechte tuhle tu tému o tom, jak špatný je Temu a pojďme se podívat, co jsem si objednala. Musím vám říct, že od té doby, co mám tohleto světlo, tak se mi nádherně spí. Pustím si večer takovou tu červenou barvu, ta uklidňuje, pustím si zvuky moře a spinkám jak zabitá. Prostě úplně a usnu. A fakt tuhle věc zbožňuju, ale i tak je to prostě drahý, stálo to 650 korun. A všichni jste mi psali, že na Temu to stojí pár korun a já jsem ale nechtěla čekat. Tak se teď pojďme podívat, jaký je rozdíl mezi touhletou koulí za 650 korun a touhletou kuličkou, kterou mám z Temu za 75 korun. Tak jako první, tam je rozhodně velikost. Podívejte, jak je tohle maličký. Ale ta koule by mohla být stejná, ale tahle má takový jakoby, to vypadá prostě včelí úl. A tohle prostě takový víc jakoby krystalový, mi přijde to sklo. A prostě to vypadá strašně levně, hele. Ale to může být i uvnitř, jenom je to líp schovaný. Máme tady ovladač, máme tady kabel. A tohle nejde dát na baterky, tohle musí být přímo proudu. Tohle má i možnost dát baterky, takže bonusový bod pro jisk. Zkusíme si tohle zapnout, jak to svítí. Není k tomu žádný návod, nic. A i ten plast je takovej chabrej, takovej je. Prostě jo, je to kvalitnější než tahle věc Temu, ale u Katy světla. Ty vypadají ale dobře, ty světýlka. Na druhou stranu zkusíme zapojit tohle. No hele, abych řekla, že tohle je ještě jasnější. A o dost. Tak jo, máme tady ovladač. Je v něm i baterka, což je taky fajn, protože v tomhle ovladači baterka nebyla, tu jsem si tam musela dát. A tam je nějaký music. Proč je tady tlačítko hudba? Jde to teda zapnout, vypnout. Co tady? Různý tlačítka na hudbu, ale to nic nedělá. Tady máme flash, což je taková diskoška pak. A1, takže červená. A2 je zelená. Tady máme modrou. A není tam žádný nastavení, jakoby... Ale on ten můj ovladač reaguje na oboje, když na to mačkám. Vidíte? Oni jsou ty strojky teď zmatený. Oni oba teď svítí modře. Je to zajímavý, no. Tady si můžu navolit i větší jas. Prostě já chci vidět, že ta moje drahá věc svítí stejně dobře jak tahle. A máme to jako v denním světle. No. Kdyby byla tma, tak to určitě vypadá líp. Ale mě štve, jak to reaguje obojí najednou, já musím jedno vypnout. Takže ten ovladač reaguje i na tohle. Takže to je takový těžký. A do tady nastavit i nějak jakoby síla toho světla, tady je plus a minus. Jako hele, určitě to je srovnatelný, jen to vypadá levněji, je to menší, ale přijde mi, že to víc svítí. Ale nedá se tam nastavit ten čas, takže si to nemůžu nastavit na 2 hodiny a čekat, že se mi to pak vypne, až budu spinkat. Hele, tady máme i takhle kombinace, na tamto mám taky takovýhle kombinace barev. Takže stačilo by tohle za těch 75 korun? Určitě jo. Je to lepší než tenhle ten za 650? Rozhodně ne. Plus tenhle má ještě laser, takže dělá i takový tečky, jakoby hvězdičky. A ten druhý projektor si zabrala mamka, protože chce taky usínat pod oblohou mořskou. Tak to by byla tahle ta koule. Je dobrá, není lepší než ta zisku, ale stačí. A jdeme si rozbalit zbytek věcí. Koupila jsem si další tuhletu medouzu, protože je prostě roztomilá. A tentokrát tam měli nejlevnější tuhletu modrou, tak jsem si ji vzala. Ale tahle svítí barevně. Ta první svítila jenom prostě bílé světlo,
to dělalo prostě jenom světlo, ale tohle svítí barevně. Takže je to krásná meduzka. A mám prostě ráda, když to u mě v pokoji vypadá jako pod mořem. Cítím se pak jako mořská pana, co spí ve svém právoplatném domově. Pak tady mám kartáček, který vypadá, že je na zuby, ale je na pleť. Prostě si budu takhle čistit pory. A líbí se mi, jak je to malý, že to pak vypadá jako kartáček na zuby. Tak tady máme krabičku, který máme mini baterku, která není jen tak obyčejná baterka. Je to nefunkční baterka. Ne, je to svítilná, ale asi v ní nejsou baterky. Jsou baterky nebo ne? Nejsou. Musíme dovnitř dát baterku a ono to pak svítí UV světlem a můžu si tím zapejkat nehty. Takže vždycky, když se mi třeba poničí nehet a já nebudu chtít vytahovat celou pec, tak si jenom jeden nehet nasvítím a zatvrdne mi. FBI, open the door. Takže tady máme naší LED baterku na nehty. Svítí hezky. A jsem zvědavá, jestli bude fungovat. A až si budu dělat nějaký nehty, tak vám dám nějaký update. Dále jsem si objednala, myslím, že to je ona, je to modrá voděodolná řasenka. Já už jednu modrou řasenku mám, ale ona je prostě černá. Ona je tam napsaný, že je modrá, ale ona je prostě černá. A doufám, že tahle bude dobřejší a modřejší. Vypadá mimochodem jako kočička. A ukaž tu barvu. O, tak to je pořádně modrá. Na tý to jde vidět, že to je modrá. Teď já mám na sobě zrovna řasenku, takže to asi moc vidět nebude, když se tím přetřu své řasy. Takže vám nezbývá nic jiného, než mě sledovat na mém Instagramu. A až mě tam uvidíte s modrýma řasama, budete vědět, že to je tahleta voděodolná modrá řasenka z Temu. Jsem na ní fakt zvědavá. Tak tady mám lepidla na řasy za 50 korun, tam mám 3. Takže to se prostě vyplatí. Je to lepidlo, který sama používám, taky je voděodolný a musíte ho smejvat odlečovačem. Já vám ho klidně ukážu, ale je to takový to basic lepidílko, který si koupíte všude u Vietnamců. A je průhledný. Dále tady mám hračku pro Mortíka, protože je Mortík můj milovaný pejsáček a já jsem jeho milovaná mořská pana. Tak jsem mu koupila tuhletu vycpanou rybu, která je dost roztomilá, ale je to hračka pro psy, nebudu si ji nechávat, ale hodila by se mi mezi mořský plišáky, ale ne, je to pro psa, je to dárek pro něj, ale on ji zničí, ale je to dárek pro něj, ale mně se taky líbí, ale je to pro psa. Mojtičku, já jsem si tady dovolila takovou malou pozornost pro tebe, je to plišový losos, líbí se ti? Morti, plišovej, ne jakože papunku, ale no, podle mě se mu líbí. Tak je tvůj. A dále tady mám věci do akvárka. Protože já mám jedno starý akvárko a Niky chce rybičku, tak jsem tam objednala nějaký dekorace a ještě musím sehnat filtraci. Nebo to nějak seženeme spolu. Mám tady takhle krásný korál. Je růžovo-žlutý. Tak tady mám kamínky, který svítí ve tmě, ale nejsem se jistá, jestli můžou do vody. Nevím, jestli to je přímo akvarijní. Protože jestli ne, tak si je vystavím tady v pokoji. A ono, když je nasvítíte, tak by pak měly svítit. A jo, hele, fakt, díky tomu světlu mají pak i jinou barvu. Takže to tomu dá věřit, že by to mohlo svítit. A právě se bojím, že to asi nebude do akvárka, když to svítí. Když tak mi dejte vědět, jestli jsou tyhle svítící kameny vhodný do akvárka. Jestli ne, tak nevadí, bude to dekorace. A pak tady mám tuhletu roztomilou medúzu. Takže dneska jsme dostali 2 medúzy, ale ta jedna je do akvárka. Takhle se tam připne a pak takhle plave na hladině. Takhle jakoby. Hele, jak je to dlouhý, to se pak ještě uváže podle potřeby akvárka. A já jsem to taky měla ve svém akvárku kdysi a už to vzal čas. Takže tahle bude naše společná do našeho společného akvárka s Nikym. A tady jsou takhle různý mořský řasy, takovýhle různý ornamentíky. Nějaký dám Nikymu, nějaký si vystavím, nějaký dám mamce do akvárka. Ale podívejte, jsou roztomilý, já mám strašně ráda tyhle, ty blbůstky jsou tak pěkný. Miluju tuhle barvu.
Tak já se to zemci. To je teda asi všechno. Tak mi dejte vědět, co z balíku se vám líbí nejvíc. A já se na vás těším u dalšího videa. Vaše mořská pana Jenny. Mějte se ploutvozně. Ahoj.